Myslím, že to je cesta ven. Tak já ti nevím, teda, tak co? Dobrá, pohyb. A tam je ten nejde s náma. Nechci vás následovat na smrt. Neke. Raději si počkám na větší záchranný tým. Kámo, tak to se asi nedočkáš, ale dobře. Tak, kde jsme to skončili? Hej mistře, máte super kvéra, toho bych po vás rád zdělal. To bys měl. Debugovací proces je dobrý. Víte, někdy se trochu opakuje. OK. Dobře. Jsem to zkusil. Jsem to jenom zkusil. Tak já ještě abych takhle viděl na chat od vás všech. Přátelé, kudy teda? Takže tudy. Tudy to je cesta, jo. Majstr. Vůbec nevím, kam mám jít. Snad to najdem. Ježišmarja. Už jste popadl dech? Jo. Už jo. Co ty? Ale vydá. Náboje se vždycky hodí. Power. Děkuji za oznámení. Už jste tu někdy byl? Ne, ještě ne. Byl jsem jenom dole v laborkách. Ale vydá, našel jsem cestu. Co ta vědkyně, ta s náma nepůjde? Nemám tam pro ní ještě zaběhnout. A tam by mohly být nějaký náboje. Kam to jdu, ty vole? Jo, tudyma jsem přišel, jasný. Pardon, doktore. Tudyma jsem přišel, jasný. Ještě ne, kámo, ještě ne. Jenom kde pak máme? Tady. Běžte. Ty nejdeš? Počkejte, uhnu vám. Proto, tak jdeme. Pojďme všetci. Pojďme všetci. Někde jsem tu našel dveře. Takže aby jsme tam prošli, hej mami. Tak tuďte, pojďte. Sežerou hodně nábojů tyhle s tím mrchy. Šéfe, kde seš s tím? Kvérem, s tím magnumem. Přebít, doktore Freemane. Nejistě, co pak seš moje máma, ty hňupy. Všude zavřeno. Tak jdem. Si nezbývá nic jiného než tady má. Nazdár! Půjdeš s náma? Co? Hm? Tak jsi z toho celý nějaký vedle, kámo. A vypadá, že jo? Všichni připraveni? Ještě nevím. K nám stojí zády. Počkejte, uhnu z cesty. No tak... Uhneš přesně... Pojďte. Ano, zajistím oblast. Ne, ty pojď se mnou. Dál, už rozhodně nejdu. Ne jo. Pojď. Ano, zajistím oblast. Pojď dál. Pojď dál. Budu vám krýt záda. Tak jo, tak pojď. Black Mesa, přátelé. Half-Life 1, legendární hra z mého dětství. Dovili do základní školy malého jadra Tůmetra, který tu hru ani nenahrál, protože si našel tenkrát svou první přítelkyni, začal s ní trávit volné chvíle místo hraní her a náhle se k tomu vrátil až ve svých skoro 30 letech. Tak je tady teď. No jako já mám z toho velice dobrý pocity, jako je to strašný úlet. Já už se těším, až vám řeknu, tak tady jsem... Oh!
Žijete všichni? Ale kámo, a víš, že tam ten s nám... Nejdu tam, by to loadovalo, Dobrá, necháme ho tady. Žiješ? Žiješ. Čistý? Je drsnější, když tu zbraň držím takhle? Kokot. Ukáž? Přesně. Dobrá, no. Tak jo, jsi drsnej jak to, ale měl by začít střílet, bro. Tady prolejzám všude, co jde. Počkejte, uhnu z cesty. No jo. Opatrně. Opatrně hlavně. Je, co mi mohl sundat tady tímhle s tím. Tak příště. Kudy kam? Dostanete se na poštovní server? Na poštovní server, ne. Ten je vždycky opožděný. Co pořád děláte tady dole? Dostaňte nás nahoru. Počkej. Slyšel jsem, že nás jdou zachránit vojáci. No tak to je ale špatný, kámo. Jablíčňáci. Vajď na baseball, po. Ne, no to. On je prostě... Ty krásu. Ještě tady něco slyším. Jsou tady úplně všude. Měl byste si připravit víc nábojů. No možná jo. Promiňte. Tak najdeš nějaký? Myslíte, že tam na nás čeká pěkně vychlazený pivko? Počkej, já nevím, jestli mám jít zrovna tudy má. Ještě jsme měli vlastně možnosti tam nahoře, vy. Takže kam vy tady počkáte? Tamhle čekají další. Další cesta. My jsme tudyma přišli. Tak kudy? Tak zkusíme se nejprve pojít rozhlédnout zde dole. Dobrdele. Aspoň, že nám tady nechali lékárny. Nic. Ty vole, ona byla výpušná. Jaj. Jak to je, jsem to... byla výpušná. No tak jo, tak byla výpušná. No. Tak dobře. Čau Splitre, ahoj, kámo. Kámo. Má legendární hra, děcka, tohle. Half-Life 1, neboli Black Mesa, teďka remaster. No takže jsem sem nemusel, ještě teda zkontroluju tohle. Tady to vypadá, že lauter nic. Zleda, že by, oho. Pozor, to je takový vítr, jo. Vydat, co to tu metr našel. No tak. Tohle asi nepomůže. Ale. Tož tamhle bychom se chtěli nějak dostat, že jo?
Mě to přeskočí. Ty vole, možná s tím skrčením, jo? Pojďme na to, hej. Kámo, co to je strové? Ne. Tak to je asi na schvál, tam tady asi přijdu a tak uvidíme, no. Takže je tu jenom jedna cesta. A to bylo... Hej, tam... slyšel jste něco? Slyším furt nějaký zvuky, ty hňupe jeden. Pojď mi, uni, nepřekážej. Máte vy vůbec tušení, že s tímhle pracovali? No vůbec nevím. Ty péro. Dneska dobrá náladička, přesně tak, hochu, já se na tuhle hru tak strašně těším, já ji úplně zbožňoval jako za melodem. A doufám, že bude mít úspěch i u diváků, proto to jedu jako multistreamově takhle. Jedeme jak na tubu, tak na Twitch, abych zjistil, kde po té dlouhé době bude víc diváků. Kámo, tady byl dobrý masakr, jako. Dobrá, tak se tady porozhlédnem trošku. Co to bylo? Kurva! Kurva, tamhle to zvíře je strašný. Jsem ho dostal na první granát. Paráda. A ventil? Tady si Gordon může trénovat, ty vole. Pojď, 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 pojď. Ajajaj, ajajaj. Jak to vždycky zavrní, krásně. Kurva, ne, jsem se netrefil. Teď jo. Takhle se hraje baseball. Hele, tohle jsem viděl někde tamhle. Čum to je dobrý? Jo, jo, jo. Tady budu muset někde přelejzat, že jo? Jasně, tamhle, tamhle. Můžeme to tam rovnou nastavit. Kurňa, to je zmatek. Tak co, to tam dáme, pojďme. Dobrý. Dobré to. Ty vole, trefa. To dám. Ty vole, nedám. Tak ještě kousek. Malinkatý kousek jenom. Co jsem to dal? No, dobrá já. Dobrá. Já být dobrá. Prdele. Malej hňupe. Jsem se docela ztratil, jako. Tady je. Pojďte se mnou, paní. Myslela jsem, že tady jsem v bezpečí. No nevím, no. Jsme pojď. Vůbec někde před těmi obludami v bezpečí. Ale tady si doplním zdravíčko. Super, super. Se nedostanu už nahoru, jo. Dej mu, dej.
Pozor, tady ještě něco žije. No jedá. Já se jak budu muset dostat tady do těch horních těch mrch. Mršek. Někde tady bude určitě. OK, to budeme muset tím pádem odsaď. Pojďme, pojďme. Pane Gordone, jmenuji se Gordon Freeman, je mi 27 let, pracuji zde velice, pracuji zde velice krátce. Nechal jsem se vlastně ostříhat, měl jsem culík, jsem se dozvěděl díky dubbingu. Do prdele, co to bylo? To pod náma ruplo. Tak teď kudy? Jasná páka. Jsem zkoušel, abych nepropad. Krabácká. Ten to má za sebou. Ten to má za sebou. Haló? Haló? Někdo doma? Are you anybody here? Se tohle nejde otočit. To je vlastně znak celého Valve. Do prdele, co to bylo? Tým bestie. Tak já už asi vím, proč tam ten kohoutek byl, že jo? Tak. Jasně, jo, my chceme sem nahoru. Jsem si chtěl vytáhnout gana, ale nějak jsem to nestihl. To jsou zvuky co, všude kolem. Bajný Half-Life 1 nebo záhada Black Messiah. Výborně, Magnum. Freemane, u všech svatých, lekl jsem se vás. Moc nepočítejte s tím, že nás kavalérie tady dole najde. Musíme zamířit na povrch. Ale se všemi těmi výtahy mimo provoz. Co je tady, Jo, pojďme. Pojďme vzít všechny. Kreju vám záda. Tady to asi nedám pryč, co? To nejde. Omlu, počkám tady. Běžte první, Freeman. Připravený. Nepočkáš tady. Dobrá, jsem připraven. Tak jdeme všichni. Zachráním vás všechny. Co to tu tak smrdí? Vy. Ticho. Dobře, budu vás klít. A ty? Jasný, utečem odtud co nejrychleji. Tak jdem. Prosím, odpusťte mi. A ty? Dobrá, pohyb. To mám skvadru, co? To jsem v jednice nikdy neměl, snad. To jsem nikdy nevěděl, že to jde takhle zachránit. Tak je zkusíme zachránit. Zkusíme novýho gana. No ty vole. Nejsem domýšlená, jsem lepší. No tohle to je škoda. Tyhle herkraby. Má určitě větší sílu. Tak, ty vole. Tak, čas na žrádlo skončil. Wow. Na šlupu. Myslíš, že máš štěstí? Do prdele. Hej, jednoho mám. Hej, jednoho mám. Kámo, střílí se s tím docela zajímavě, ale je dobrá.
No, výborně. Bezbranej, chudák. A jasný. O jednu hru za staršího věc míň. Ty seš chytrej taky. Proč vyndáváš všechny, když jsi tam měl? Jenom jednu. Tak co, Squadro? Jsou tam náboky náboje? Víš, že tam jsou, já mám plno. Nevíte, kolik našich kolegů zemřelo? Všichni, kteří teďka střílíme, jsou naši kolegové, kamaráde. Promiňte, to vymyslet. Jak se tam dostal? Tohle mi nikdo v hospodě neuvěří. Tuhle šachtu nikdy nepřeskočím. Z tělocviku jsem měl vždycky pětku. Jo, ty chceš, aha. Tak jo, takže to je na vás. Díky, kámo. A já budu muset usat, takže se to sejfnem. Teď jste rád za tu mou starou pistoli, že jo? Za ten Magnum, myslíš? Pokračujte až na povrch. Ty vole. Mám ho ušetřit. Jsem ho ušetřil trošku. To měl, by to měl tak jako bolestivější. Aha. Aha. Jo, skákačka. Mhm. Ty krásu. Hop. Dobře, a? Kam dál? Hele, vejta, chvíle. Je tady to nejde? Ne. Jdeme dál. Mám představu, že to bude dneska tak jako hodinku a půl zhruba. Dlouhá loudovačka, co? Takže teďka si tady dám jenom panel, abych viděl, jak jsme tady dlouho. 22. No tak. Jdeme dál. No, já dáme přeživší. Jo. Otevřete dveře, sila! Jdou si pro nás! Tohle je naše jediná cesta. Můj bože, my chcípnem. Můj bože, on tam má brokovnici. Kurva. Kurva. Je tady toho hodně. Tohle se hodí. Tohle se hodí. Okej, okay, jsem vypadá nemilé, že nám to, ty to nerozbiju. Kde hasicí přístroj? Aha, takže tam bude někde nějaký. Jasný. Oh, granáty, jasně, paráda. Paráda, lehnout si na záda. A výbušná. Ty vole, zase další. Počkej. Heartcrab. A tady musím být opatrný, protože tady můžou být všude ty.
Jaj. Zařval, pěkně zařval. Čekaj, co tam je ty dveře, to jsem zkoušel. Jo. Mon? OK, tak tam je to už výbušný, ale je. Ty kámo. Ne. Petr Lenz tam má páru, kámo. Ten Magnum dává. Ale další výskyt. Já tě slyším. Tyjo, a tu brokovnicu by se mě hodila do zásoby, jako na tyhle ty bestie. Já totiž vím, že jsem tu brokovnici už dávno mohl mít. Kdybych tam nedával pozor, jak bych byl zabraný dubbingem, když tam zrovna přišel za tou zamknutou mříží v prvním díle. Voják a sežral ho a já jsem ho nezachránil, tak ten nám měl odemknout brokovnicu. Tak, ale tak teď jsem taky zmatený. Pravdě. Jo, tohle je 100% dobrá cesta. Hledat nějakou ventilaci. Je tady někde nějaká ventilace? Není. A tady to bude ostrý asi. Tady jsou dva flamingo. Turret, paráda. Turret, který se aktivuje na ten laser. Takže. Ještě tam bude něco. Tak, už tam nic není. Vezmu si ho asi sebou. Když se nám tady někde ukáže. Tohle jsme zvládli. Počkej, tudy jsme přišli, že jo? Tam jsme přišli. To nevede nikam. A pozor. Teď si pamatuju. Tam ho budu potřebovat. Jo, není tady. A tady je. Tu je tě. Tak jeden jsme zneškodnili. Druhý máme tady za sebou. Kam? A ještě tady. To je zvuk. Pro boha. Ale tady ještě něco musí určitě někde ale být, ne? Kdyby jak tady ty turety nebyly. Teda tu. A nic. Nic. To je divný, protože ty lasery by tady asi nebyly. A už ho vidím, už ho vidím. Už jsem ho viděl. Přemýšlím, jak se tam k němu dostanu. Mám granát, haha, mám granát. Kurva.
zvládl jsem to. Ale proč kurně tady... Tady jsou furt ty lasery. Bájný muž. Nejde zabít. To se rozejde, ne, určitě. No, tak čeká, on čeká, já čekám, on čeká. Prosím, pozor. To je špatně, ale... Vojenské velení je pro nás velice špatné. To znamená nepřítel navíc určitě, že? Pamatuju si to dobře. Jo, proč já jsem se nedostal pro tu brokovnici, kurňa? Bych jako potřeboval vojáky. Už budu mít minigun. Tak pojď. Kde seš, ty mrcho? Tady byl někde. Jsem se musel měl hodit granát, když tady procházel. Počkej, teď jsem se trošku zamotal. Jo. Já tamhle to jsem se chtěl podívat. Záchrana, konečně! Díky bohu, že jste tady. Výborně, takže vojáci. Máme je tady. Dobijem granáty, tečně. Který se nám asi budou teda jako hodit, no, to vypadá. Teď uložím. Jo, a ten má granátomet, s tím budeme dělat pěkný bordel, přátelé. S tím uděláme pěkný bordílek. Kámo, to klepe. Haha, těžkou pavu. To určitě. Jenom dobrým střelcem. Jak tady jsou všechny ty turety, ne? Ještě prohledáme krabice, jestli tam nebude nějaká energie. A tamhle na stěně energie. Asi nebude. Cože, já už mám plno. Já mám fakt plno, jak si dobijem. Se nám vždycky hodí totiž. Ne. Do prdele, viděli jste to, já jsem propad mostem, vole. Hele, asi nemusíme tady nějak zabíjet, nebo jo, tamhle pošleme jeden. Zabije dvě rany. Pecka. Tohle co si vezmeme dál. Do prdele, kámo. Už asi na to nedávám bacha. Do piči. No
výtečně tu metr. Výtečně. Já na to peču. Ježišmarja, se ještě nechám. Tak jo. Co si dáme znova, přece tady takhle nebudem to. Já hovadiny. Tohle si to udělám. To není špatný na... Do prdele. Tak jo, no, tak to uděláme normálně. Tak, máme tady jeden suďák. Tady určitě bude potřeba, protože tam byly dva. No jistě, výbušniny, ty ostřelí minimální pistolou. Aby jsme tady něco našli, tady záludní stvoření. Já jsem hnutý. Jinak nic zajímavého tady není. Granáty, zásoby, ne. No, nebudem to zkoumat. Ale tamhle, přátelé, ty vole. Tamhle to nebude žádno... Prdele, jednak slyším vojáky. Jednoho jsme se zbavili. Tamhle a tamhle, no tak... Co si tam povídají, proboha? Tady jim tam nakutálím jeden. Se sekne, kámo, to je špatný tohle. No to nechce, jestli to kvůli tomuhle budu muset zpátnout. Jo no, co neděláš? Musíme si vrát od mostu. Ne, od mostu říkám. No tak. Cože? Bezrada. Jsem to ukládal. Na 43, kolik je? Tohle bude ono, ne? No proto. Jeden bude stačit, ale počkej, kam ho tady? Ještě tam budeme něco trošku vyřídíme tady, vyřídilku. To je hlavně prosím tě, ať tam ten suk nenajede. Díky. Tady tenhle zlikvidujeme sami o sobě. Tak, sud. Žádné známky o nepřátelích, pane. Připínám. Teď je rychle, aby se tam nezasek zase ten stroj, ty vole. Dobrý, teď jsme v cajku. Že si to radši uložíme.
jsou tady někde. Vezměte mě sebou. Kámo, nechoď tam. Nechoď tam. Já to věděl, kámo. Já to věděl, že to takhle dopadne. Já ještě ho sežerou. Už je pak půjdu tamhle tudy má, předpokládám. Někde jsou. Potřebuji podporu. Pro boha! To prdele mě zabije vlastní granát. Mám jít tamhle dolů. Ještě asi jo, viď? Tady v této krabici by mohl být power. Tady jsou. Tak nejsou, no. A tady ty dveře nejdou otevřít, nejdou. Tak čo je nahoře? Kurně, odkud to zase mluví? Do prdele, on po mě loupnul granát a trefil se. Do prdele, drobná zlomenina, teď mě to sežralo. Bože. Že uče tudy má. Ale to ještě musím ale prohledat se. Mám plno. Parádička. Tak, sejfa. Mějte někde nějakej sud? Ale... Do prdele tam je. Jo, oni ho rozmáčkli dveře, nekecej.
Počkej, ale tady mi přijde, že jsem byl, nebyl. Nebyl, aby tady nebyly krabice. Zhojil jsem se. Tečně. A zase nahoru. Jupio, už jedeme 45 minut, doufám, že to baví, doufám, že to je zábavný. Když tak tady nechte koment klidně pod videem, jelikož to bude záznamu na YouTube taky. Jaký z toho máte pocity a dojmy, a jestli se na to chystáte, a co říkáte Alixu, a jestli bude, nebude. Já teda čekám až na Vánoce, pak se bude kupovat virtuální realita, ale ono už se teďka dá kouknout na to, že můj kamarád Gordon co studoval a Alix bude modifikovaný i normálně pro kompy, takže pohoda. Ta hra je hustá muzba, co? Prostoru nahoře, tady. Ty, ona je ještě tady místnost, páni. Jsme měli jít dolů, co? Radši. Ty vole, asi jdem. Začne nám nějaký nálety. Měli jsme jít dolů. Tady je. Odkaď ty vole. Ale odkaď?
au, ne. Bože. Ach jo. Dala vola, jak to? Kurva. Stají zadrbnu, ne, u tohohle. Vypadá to, že asi na chvilku jo, no. Musíme rovnou takhle, hej. No jasný. Louzo, kurňa nám zlobí kamera, jo. Teďka ne. Tak co, počkej. Eka, tadle. Trošku to sladím, aby vám to tam nerušilo. Oni se nám totiž trošku změnili podmínky. Tam ho budu muset trošku přidat. Tak, snad by to mohlo být lepší. Jdeme zpátky do toho. Tak teď nevím, ale jo, asi tudy má, ne. Počkat, teď tím, co jsme zrovna přišli, tím nechcem. Tak, koukám, že ještě to tam trošku problikává, no. Mění se nám tady světelné podmínky, je zataženo. Tady ze zadu na to plátno svítí Maje z okna. Ačkoliv mám teda žaluzie. Daj! Fakt nejlepší páčidlo normálně. Vypáčení páčidlo. Šli, jak to všude stejně hučí. Jestli chvíli počkáte, můžu vám poskytnout svou identifikační kartu a najednou pár výstřelů padlo, jo? On se tam dostat není nikdy sám. Tak. Zabil jsem už 12 těle hloupých vědců. Ani jeden se neubrá. Ti dám 12. A ty seš 13, ale ne vědecká. No, nazdar.
člověk k vládě. Jejich myšlenka uzavření se skládá ze zabití každého člověka spojeného s projektem. Zabití každého člověka spojeného účastníkem té nehody, nemám pravdu? Jo. Poslouchejte, pokud někdo dokáže zastavit tuto katastrofu, tak jedině vědecký tým z Lambda komplexu na druhé straně základny. Doopravdy nevím, jak se dostat do dopravního systému. Ale pod raketovým silem je prý starý, uzavřený železniční systém. Pokud se dostanete do laboratoří pro testování raket, budete moci použít staré tunely pro vyhledávání toho, co zbylo z Lambda týmu. OK. Tak dík. Můžete jim důvěřovat. Dík za radu. Dík za radu, ta se hodí. Tak, jak to máme? Máme hodinu, tak ještě jdeme. Ještě jdeme zkoumat. Silo. Ta brokátka je tady strašně moc power, strašně moc silná. Splitter, můžu se ti na to podívat? Já teda už taky, já už mám vybraný mikrofon přes 4 roky, takže já už se v tom taky neorientuju, dřív jsem to měl načtený. Ono je dobrý si sednout a přečíst si o těch specifikacích, která, co umí a co znamená. A pak se v tom zase vyznáš, jako určitě se tě na to můžu podívat. Neber moji radu jako záruku dobrou. Spíš jako jestli bych do toho šel třeba já, nebo nešel. Někam do zprávy mě to pošli, no. Do prdele. Zjištěny chemikálie. To mě povídej. To jsem si vůbec nevšiml. Tak, teď už to rozmetalo. Paráda. A teda svítím jak světluška. Tak jo, já ti pak nadepíšu. Odepíšu. Tyjo, teďka nevím kudy. Tudyma jsem přišel. Hele, jak si tak říkám, proč jsem neotočil? Tím koutkem. To nejde. Zatím to nejde. Ale tady jsem přišel. Je tam. Ježiš, oni tady jsou výbušně, ještě že mám dobrou myšku. Granáty další, paráda. Už na ten jeden to nemůžu, no můžu. Lekárna, výbušněny necháme výbušněnama. Security door jsem vypnul. Že tam byly asi nějaké turety. Uvidíme. To je dobrý kombo. Já myslím, že by nějaký Yankee, ne? Já bych Yankeeho jako asi doporučil. A to je výtah, jako nechceme. Co tam je na druhé straně? Tam jsme pičky, tam jsme byli, nebyli. Ty uvidíte, tam něco lítá. Musím se půjdem podívat, ale nejprve, co ten vejta? Myslíte, že funguje nebo nefunguje? OK, já tě na to kouknu, já teďka teda, teďka určitě ne při streamu, ale pak tě na to mrknu. Jenom jak se tam dostat, jak se tam dostat. Jožiš.
Co tady je za spory? Cesta pro granátky. Výtah vedle. A zřejmě asi nefunkční, že ažká. Vylcet není cesta zpět. Jak slíst, jak slíst. Ty čova, to jsem slez, ty vole. Prdele, to si dělá... To si děláš srandu, ne? Kámo. Takhle na to musíš. Když už mě to takhle zes... Nekecej, ono mě to tady... Tak to teda ne, teda. Doufám, že to bude dobrý, ale jo. Sice nevím, kde to jsem, jo, to jsem teprve při tom vstupu, ne? Máme nahoře, máme tu energii. Tak když vrátíte čas, ty vole, z toho, já z toho prostě žebříku neumím slizat, vole. Já bych potřeboval nějaký tutoriál. Jo, tam je to zvířátko dole. Stihlo to zabít. Ty krásu, byla to výborná práce. Výborná práce. Tady vlastně říkáme opatrně, že jo? Granátky další do zásoby, lékárna. Tady musíme teda security door otevřít. Fajn. Fire! Jau! Jedna hnusná obludo z Xenonu nebo Xenu. Bo odkud to vůbec seš. Hele, já zkusím, jestli to jede, jo. Ty vole, jede to. Proč jsem teda já zkoušel tamto? Kolik granátů? Máme stejně max, podle mě. Jsem si tam mohl sebrat brokovnici, granáty, no. Podle mě tam tudy stejně jak ještě půjdu. Nakecej, my máme plný náboje, jo. Tak to bychom to měli začít používat, sakra. Vole, to je to podzemní kolejiště, jak tom říkal. Bacha, bude pod proudem, podle mě. Rozjedem to, baby. Hehehe.
sák. Zpomal, ty vole. Zvířátko chudá. Možná jsem tam měl přehodit pojistku, co někde, nebo něco takovýho, ne? V každém případě tohle nevypadá moc dobře. Asi tam po té torbce, a jo, tak jdem. Vypadla jsi po torbce. Fuj, doufám, že to pode mnou nepraskne, ty vole. Tady musíš opravdu opatrně. Jsou ty moje oblíbený žebříky. No asi jedině do trubky ne. Tamhle tudy, protože ty vole. Tamhle to neskočím ani náhodou. Už jsem lehselek, že spadnu do tůle. Ale ty tady musíš poskočit, no. Jak to? No to. No proto. Tak a teď otázka. Jo, dobrý. Otázka rozluštěna. Do prdele. Baby, kudy dál? Takže tady má asi ne. Jasný. Tak jdem, no. Do prdele! Zjištěné chemikálie. Energie 15%. Energie 30%. Ten někde sičí plyn, to vypadá. V tomhle. Už je mrtvý na jednom výstřel, jo? Paráda. Paráda. Tak já si myslím, že někde tady bychom to mohli i ukončit pro dnešek zase. Dáme si pokračování zítra. Zítra by to mělo být pokračování, myslím, že tak až 19:30, vážení. A jiná cesta nevede, než tudy mám potom zase. Ne. Takže vás rád uvítám. Pondělí až pátek 19:30.
Ty krásu, tak teď jsem se lek, že to bylo jako okruh. Ty jak vidím zrnité, fuj, to je hnus, co? Radiace, to už to je dobrý. Jo, tady nám teda solidně došly náboje, škoda. No jsme měli strašně moc těch nábojů, jak jsme viděli v té dolní stanici. A teďka zrovna tu pušku budeme potřebovat určitě, jak to znám. No nic, nějak to přežijem. Náš úkol je prostě se dostat mimo Black Mesu. Dáme safe. Bylo jich tam hodně, já to viděl. Oh. Oni jako neublížejí moc, ale... Docela jako... Zvířátka. To je raketa, ne, to je silo. Jaj. Kde jste je vzali? A pozor. Žiješ, kámo. Musíte nahodit ten raketový motor. Zničte tu zatracenou věc, než se ještě zvětší. Brar, bra. Ty pičo. Pustě. Ty čičo. Fire, fire! Co to tam je za zrůdu, vidíte to? Ty krásu. Hej, buďte ticho. Ta věc nás slyší. Někteří vědci se poblížili ke generátoru. Hodit tu raketu. Zkoušeli jsme se rychle dostat k příchodu paliva. Jdete s námi? Jo. Já na to. Jo, máme nový výbušiny. Já to uložím a hodím po ní granát. Skválně, co to udělá. Nedostal jsem se tam. To nebude tak jednoduché, jak to vypadá. Tyjo. A vypadá to, že tím tady dneska končíme, protože mě to skončilo v chybě a spadla mě hra. Takže přátelé, tak to takhle necháme. Aspoň se budeme mít na co těšit na příště. Takže v pondělí v 19.30 můžete přijít jak na YouTube, no možná budeme začínat tak v 17, takže nechte si nastavený zvonečky, ať to neprošvihnete, kdo to sledujete. Z záznamu to najdete vždycky na YouTube a mějte se moc krásně, já se s váma loučím, díky za podporu
19.30 či 19.00 pondělí YouTube i Twitch. Zdarec, mějte se.